weekend. Tak ujepadem. Zase na vypich. Záruka do sna. Co zvukal? Jak chceš. Tak jo. Pňa, pňa. Určitě má hodně. Tak tam mají odtecí. Co se zhodá je pokus. Jak je pustíš na pokus? Potom pořád kupuješ. To už cikám, že jsi ještě nějaký. To mě je nevstavit. Jsem slyšel, jak tam bude mít stůlečku, který je zvolený pítkem. Židle není. Říď, já to tam udělám a budem tam sedět. A budem sedět. Thank you.
jsou lepší. Já nevím, jestli na pici reálně dělají. Co? Obecně. Jo? Jsi taky někdy dělal? Aby jsme to viděli. To z nikdy neříká, já se tam jenom, protože se ani s tím nevěděl.
Ukrajinci z dziewięć. Tak. Era per essenza la giustizia. Thank you.
krásný dům, ale... Špatný místo. Přesně. No, on byl ale dobrý, mějte. No, jasně, uhradný. To je krásný. Ty vysoký. Teda sjedem. Sjedem tam do těch nejvíc, že bychom tam jakoby... Ty myslíš, že tam ještě není? Že stejně já jsem si na těch Hradčanských zastavit nebude mít muset. No, tam by bylo ideální, kdyby přišlo na druhou stranu, kde tam budou mít ty autobusy. Hmm. Víš, jak to nás tady ještě bylo. Tak aby tam o tam zastavíš vždycky, aby někdo nás učil. No to jo, ale to by tam musela být. Přejde vlastně ten přechod, že jo? No. Přejde kolej a tam bychom tam už někdy zastavili, že jo? Tam můžem stát. Jde o to, jestli už je tady nebo není? Myslím si, že ještě ne, že měli zpoždy. A psala kolik? Mě to vždycky říkají, že jste tak neuděláme tam cvičný. No tak jo. Jak často budou tady ty cedule, protože až to bude fungovat, tady to bude někdo uzavřet. Myslím, že je tam škola. Nebo
jestli to to, tak tam můžeme počkat, já jí zavolám, já tam zastavím, zavolám tam a ať přejde na druhou stranu a jí vyzvedeme na ty zastávce. Tak počkej. Lepí se motor. Tam, jak je má otevřený kufr, víš, tak tam já vždycky parkuju někde na těch místech, protože tady to jsou modrý zóny. A tak když jsme mohli dělat, to by neměl by problém. Tady na podcu jsme se možná počkat ještě. To je můj parking place tady.